Hledáte domů nové elektrospotřebiče? Navštivte nás na stránkách ebshop.cz. Zde si z obrovské nabídky výrobků určitě vyberete. Zboží si pak nechte dopravit na naše prodejny. Rádi vám zde poradíme, zboží předvedeme a případně zavezeme k vám domů s možností odborné instalace. Dvě prodejny máme v Klatovech, u Bílé věže a u obchodního domu Albert v Lubech. Naleznete nás i v Domažlicích a v Sušici. Vše za internetové ceny s možností osobního odběru. Denně kontrolujeme ceny. Jsme tu pro vás již přes 30 let. V rámci projektu Pojď hrát hokej z VHC Klatovy pod záštitou Českého svazu ledního hokeje vás a vaše děti na zimní stadion v Klatovech. Zde proběhne další kolo náborové akce pro mladé adepty hokeje. V zábavném programu na ledě i mimo něj budou mít děti od 4 let jedinečnou možnost vyzkoušet si zdarma, jaké to je být hokejistou. Nepromarněte tuto šanci, jak přivést vaše děti od tabletů a počítačů ke sportu. Co všechno je potřeba si na akci přinést? Stačí jen brusle, helma a rukavice. Pokud ničím takovým nedisponujete, dejte nám dopředu vědět a vybavení vám přímo na místě zapůjčíme. Přijďte si vyzkoušet lední hokej a zažít spoustu zábavy na zimní stadion do Klatov. Z iniciativy pana magistra Lukáše Kopeckého proběhne 18. a 19. ledna v refektáři jezuitské koleje zajímavý program. Bude se týkat klatovského rodáka, advokáta Schauera, a já jsem velmi rád, že pan magistr Kopecký se ujal tohoto tématu. A právě proto, že bychom měli vzpomínat na své předky a na lidi, kteří se dokázali v tom velkém světě, to znamená nejenom klatovském, prosadit a prosadit i slávu svého rodiště nebo případného bydliště, tak je velmi záslužné takové akce konat. Tím ústředním bodem konference je 160. výročí narození doktora Antonína Schauera, velmi významného českého advokáta, ještě za Rakouska, Uherska, pak i za první republiky, který se narodil 8. ledna 1864 právě tady v Klatovech, vystudoval zdejší gymnázium a po celý svůj život, byť ho profesně trávil především v Praze, byl se svým rodištěm spjat, často se sem vracel, komunikoval například s Karlem Hostašem, ale třeba i výrazně podpořil a zasloužil se o realizaci klatovské soudní budovy. A my jsme nesmírně rádi, že na této konferenci vystoupí historici, právníci, ale především, že jsme navázali spolupráci s Českou advokátní komorou a také s právnickou fakultou Západočeské univerzity v Plzni, které akci nejenom podpořili a zaštítili, ale také vyšlou své odborníky, a budeme se bavit nejenom o Schauerovi, o jeho rodině, o jeho vlivu, ale vlastně i o klatovské justici, advokátních rodinách, vůbec o tom, co advokacie na přelomu 19. a 20. století pro, řekněme, emancipaci českých dějin znamenala. Děkuji Lukášovi, děkuji soudcům za to, že se připojili, a děkuji refektáři jezuitské koleje a samozřejmě městu Klatovi, které akci podpoří. Jste všichni velmi srdečně zváni 18. a 19. ledna do refektáře. Přeji krásný den. Začínají další zprávy z regionu na televizi Film Pro. Zpravodajství bez bulváru a násilí. Na klatovskou radnici dostali pozvání zástupci místních podnikatelů a organizací. Na konci loňského roku oslavil refektář jezuitské koleje 4. rok od rekonstrukce. Odstartoval letošní jarní taneční kurz. Byli jsme na jeho zahájení. V tomto týdnu vám představíme střední průmyslovou školu. Na Sušické náměstí přijeli tři králové na koních, aby přivezli dárky do Betléma. Na Chanovicku se uskutečnil další ročník protestního pochodu. V začátku roku obdrželi podnikatelé a zástupci organizací v Klatovech pozvánku na radnici. Vedení města jim tam poděkovalo za dosavadní spolupráci.
Jednou ze společenských událostí se stalo i setkání v obřadním sále. Dobré poledne, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás spolu se svými kolegy přivítal na tradičním setkání s vámi, představiteli jak soukromé sféry, tak i státních úřadů a vzdělávacích institucí u příležitosti zahájení nového roku 2024. Já začnu tam, kde pan starosta skončil. Přáním. Přeju vám zdraví, štěstí, přeju vám úspěch v rodinách, ve vašich firmách. Přeju vám, aby vás na vašich cestách v roce 2024 provázely láska, naděje a víra. Věřím, že nejenom v tom nadcházejícím roce, ale i v letech dalších se nám podaří společně naplňovat veškeré naše plány, vaše plány a naše společná činnost bude zpět ke zdárnému cíli. Při setkání byla zmíněna také charitativní akce Klatovský klášterní bazar. Za peníze tam budou zakoupeny rehabilitační pomůcky pro handicapované děti. Mohu říci, že se podařilo vybrat v tuto chvíli, ještě to není uzavřeno, protože účet budeme uzavírat až na konci ledna, něco málo přes 90 tisíc korun. Také musím říci, že Rada města rozhodla, že vlastně tato částka bude navýšena, ta vybraná částka o stejnou výši, kterou poskytne město Klatovy. Počátkem roku se pravidelně setkáváme, ať už s představiteli klatovských firem, ale také veřejných institucí, včetně školských. Beru to jako příležitost jednak se ohlednout za rokem minulým, ale také probrat s představiteli to, jaký pro ně pravděpodobně bude ten rok právě přicházející. No a k tomu pochopitelně přichází i moje přání, aby se všem firmám, úřadům, vzdělávacím zařízením dařilo co nejlépe, protože oni všichni ti představitelé, majitelé firem, jsou naprosto důležitým prvkem života našeho města. A to nejen z toho pohledu, že vytváří nějaké hodnoty, ale oni hrají naprosto nezastupitelnou sociální roli. Pokud zaměstnávají obyvatele z našeho města a z blízkého okolí, znamená to, že ti lidé mají šanci žít na základě svých schopností, možností a nejsou odkázáni na to, co bychom si nikdo neměli přát, a to jsou různé sociální dávky. Refektář jezuitské koleje v Klatovech oslavil v loňském roce 4. výročí od znovu otevření. Při té příležitosti se v něm uskutečnil koncert nazvaný Všechny cesty vedou do Vídně. Za dobu existence zrekonstruovaných prostor se v předsálí uskutečnilo několik výstav. Je tu možnost posedět třeba při kávě. Hlavní sál se stává dějištěm koncertů, konferencí nebo třeba zasedání zastupitelstva města. A já mám vedle sebe dvě dámy, které se bez pochyby o refektář zasloužily. Bývalou ředitelku městské knihovny paní Buršíkovou, s kterou jsme vlastně celý projekt připravovali, no a současnou ředitelku paní Poupovou, která do těch příprav také nakročila velmi významným způsobem, se na nich podílela a dneska vlastně společně se svými kolegy se o klatovský refektář stará. Před 4 lety na tomto místě, v tomto krásném prostoru jsme otevírali nově rekonstruovaný prostor jezuitské koleje, který ve správě městské knihovny Klatovy měl sloužit jako prostor kulturní a vzdělávací. Podařil se nám ten jezuitský refektář dotáhnout do takového stavu, že tak trochu připomíná tu dobu, kdy jezuité odešli. A myslím si, že jsme jediné zastupitelstvo v celé České republice, nad jehož jednáním dohlíží tamhle z kříže Pán Ježíš Kristus. A to myslím, že nikde nenajdete. No ale to není všechno. My jsme totiž tehdy byli v situaci, že jsme 4x neúspěšně požádali o dotaci na tento prostor, 4x s námi dotační páni vyběhli a na poštutí už jsme si řekli dost, uděláme to sami.
A z rozpočtu města jsme to opravili. A když jsme to opravili, tak ty doteční páni přišli s tím, že vlastně je to hezký projekt a že by nám ty peníze dali, kdyby jsme ten projekt dotáhli podle smyslu té původní dotace. Tudíž jsem musel dodělat to severní křídlo, do kterého bych vás rád pozval, protože je tam zajímavá výstava, která připomíná vojsko jezuity, ale je tam jeden báječný 6-minutový film, který připomíná vlastně celý vývoj vzniku Klatov a blízkého okolí. A o to se zasloužili další dvě dámy a ty tady taky s náma dneska sedí, paní Adámková a paní Haviárová. I vám velmi děkuji za to, že jste na to nechali spoustu času, spoustu práce a spoustu invence. Po úvodních slovech se rozezněla hudba v podání Filipa Dvořáka, Jiřího Sichy a jejich přátel. Jedná se o česko-maďarskou muziku z přelomu 18. a 19. století. Dá se říct, že tahle muzika je svým způsobem virtuózní, protože ji napsali hudebníci, primáši a ti opravdu byli ve své době špičkou ve střední Evropě. Já chci představit krátce náš soubor, je to kvinteto profesionálních muzikantů, kteří přijeli především z Prahy, ale taky z Tábora a z Trakonic. Jirka řekl, že jsme kvinteto, ačkoliv lidi na programu je napsáno, že jsme duo Jiří Sicha, Filip Dvořák a jejich přátelé, což je pravdivý název našeho ansámblu, protože většinou vystupujeme s Jirkou ve dvojici a občas rozšiřujeme náš ansámbl právě o spoluhráče, kamarády na větší projekty, třeba jako je tento v tom kvintetu. Díky té architektuře klenuté, tak ta hudba se dobře nese až do zadních řad. Za mě je to jedna z nejlepších akustických prostor v republice, které jsem teda zatím potkal. Podobný refektář je třeba v Kutné Hoře a do těchto dvou míst já se moc rád vracím. A hlavně tady je moc milé přijetí místních lidí, kteří tady tu hudbu organizují. A my jsme jako město velmi rádi, že jsou zde krásné výstavy, mimochodem jednu vidíte vedle nás a za námi, že tady probíhají koncerty, nejrůznější přednášky, sympozia, že prostě jezuitský refektář žije. A za to patří dík všem, kteří se na tom v této chvíli, v současnosti, v minulosti a věřím i do budoucnosti hodlají podílet. Hned v prvním lednovém týdnu odstartoval nový taneční kurz. Do výuky se přihlásilo více jak 50 párů. Městské kulturní středisko Klatovy zorganizovalo jarní taneční pro mládež. Bez nějakých zbytečně nových úvodů vás předám do rukou nejpovolanějších, a to do rukou vašich tanečních mistrů manželů Krejčíkových. No a já bych ještě představil paní Lukášovou, když budete mít nějaký dotazy, tak to je první hromosvod u vstupu, no a my jsme tady ten druhý hromosvod na tanečním sále. Je nový rok 2024, tak vám přeju všem posluchačům krásný, nerušený, příjemný, ve zdraví rok 24. No a my se setkáváme opět v tanečních. Ten kolotoč jde pořád do kolečka, máme před sebou jarní taneční kurz, který dneska zahajujeme a letos máme prvně po delší době jeden kurz, takže bude určitě plný. Takže zájem stále je. Při první hodině se především vysvětlovaly základní pojmy. Jdeme čelem do směru tance, protože jak jdeme v této promenádě, tak do tohoto směru budeme tančit. Takže jdeme čelem do směru tance. Proč jsem říkal stěnu nebo prostředek, to zjistíte teď následovně. Teď jdeme čelem do středu. Čelem do středu.
Když přeložím, co to je čelem do středu, tak jdu stranou, přes nohou, stranou, přes nohou, stranou a jsem čelem do středu tanečního partitu. Dnešní večer se budeme především tak nějak seznamovat, protože musíme si říct takové organizační záležitosti, v čem se chodí do tanečních, jak se máme chovat, kdy jsou přestávky a dneska se budeme učit dva tance. Bude to vals a bude to kubánská čača. Ještě předtím se ale bylo zapotřebí trochu rozehřát a uvolnit. Pánové, prosím, zadejte se, pánská volenka. Neváhejte mi dva věcety. Kdo je zadám, přijděte si na druhou stranu. Ať máme hned kolečko. Klidně tady, ano. Pánové, tady jsou dámy. Tady taky. Tím, jak už jsem hovořil o tom, že je jeden kurz, tak to bude i rychlejší, i když těch 12 lekcí tam zůstává, takže my se můžeme těšit na první prodlouženou, která je 1. února, druhá prodloužená to vychází vlastně taky na 1., ale března, no a závěrečná na 22. března, takže to jsou takové pozvánky dopředu, když si děláte kalendář, tak abyste mohli nás navštívit na našich tanečních kurzech. Pomalu se blíží termín, dokdy je nutné podat přihlášky na střední školy. Tentokrát máme tip pro zájemce o technické směry. Během dne otevřených dveří si návštěvníci mohli prohlédnout střední průmyslovou školu v Klatovech. V úvodu všechny přivítal ředitel školy. Na této budově budete mít možnost podívat se, v jakých prostorách a kdo vyučuje studijní obory. Protože těch odborných učeben na laboratoři je poměrně hodně, tak já bych vás tady teď na úvod rozdělil do skupinek právě podle zájmu o jednotlivé obory. Ze studijních oborů, které jsou po 4 letech zakončeny maturitní zkouškou, nabízí škola obor ekonomika a podnikání se zaměřením na informatiku a reklamu, potom obor strojírenství a jako poslední obor je elektrotechnika se zaměřením na automatizační techniku. Vítám vás tady na malé ukázce předmětu fotovideo v praxi. V dnešní době je digitální fotografie tak z polovičky o tom samotném focení a z druhé půlky je to o zpracování na počítači, tedy editace. Máte ty písty, máte snímače, rozvod vzduchu, máte kompresor, který do toho žene teda tlak vzduchu a pomocí tady nějakých relátek, ovládání se to zapojí, spustíte to a rozhýbete ty písty. Takže jednoduchý linky, vemou nářadí, vyfasují nějaký nářadí, vyfasují nějaký vodiče a zapojou. Přes rozvaděč, komplet ten rozvod, nesekáme to teda rozdí, ale dáme to tady na těch panelech. Jsme v učení automatizace, co tady probíhá, co se tady učí, tak je programování na pelcích automatech, co tady teďka naši studenti taky vytváří. První část je kalibrace, kde se tady v tomto roce naučí, co je rádná, co je bílá. A já to mám rozdělost, když ty kluci umí se postavit nějakým stroji, kovářím, prostě ve všech těch skupinách. Škola nesídlí pouze v jedné budově. V ulici Františka Šmilovského a ve Voříškově ulici se vyučují učební obory, zakončené po 3 letech výučním listem. Obory mechanik, opravář motorových vozidel, čili automechanik, dále pak obráběč kovů a posledním oborem je strojní mechanik, neboli zámečník. Pro tento školní rok je pro studenty k dispozici několik nově opravených prostor. Kromě toho, že se nám podařilo zrekonstruovat 16 koupelen na domově mládeže a vybudovat novou autodílnu pro výuku oboru mechanikopravář motorových vozidel, tak pro studijní obory se podařilo zrekonstruovat i 7 odborných učeben a laboratoří. To znamená, všechny 3 studijní obory mají nové zázemí, kde probíhá odborná část výuky.
V rámci Dne otevřených dveří mohli návštěvníci promluvit i se zástupci firem z regionu, které mají zájem o absolventy našich oborů. Zároveň jsme pozvali ke spolupráci i Západočeskou univerzitu, kam rovněž poměrně velká část našich absolventů pokračuje v odborném vzdělávání. V letošním školním roce se mění systém přijímacího řízení, spoustu pravidel a spoustu termínů je zcela nových. Co se určitě nemění, je to, že vás srdečně vítáme na naší škole, brány jsou otevřené, takže pokud máte zájem o jakýkoliv z našich oborů, budeme se na vás těšit. V příštím týdnu vás vezmeme na gymnázium. Tím ukončíme návštěvy klatovských středních škol. U příležitosti Tříkrálové sbírky byl připraven na Sušickém náměstí kulturní program. Nechyběli ani mudrci z východu. Ti přijeli na koních poklonit se Betlému. Akce se konala v rámci celorepublikového projektu, který organizuje nezisková humanitární organizace Charita Česká republika. Zahájení bylo v roce 2000 na olomoucké arcidiecézi, kterou zakládal arcibiskup pan Brauner. A v současné době bude probíhat 24. ročník. A za Sušice to pořádá Charita Sušice v spolupráci s diecézí České Budějovice. Dnes tady na Sušickém náměstí bude zhruba hodinový program. Srdečně vás vítám na příjezdu Tříkrálu, který nám přijdou tady do Betléma předat dárečky, plus nám donesou boží požehnání, radost a hlavně tu naději. Co se týče Tříkrálové sbírky, která bude nám tady sloužit za účelem pomoci nemocným, handicapovaným lidem, matkám v tísni, prostě všem lidem, kteří potřebují naší pomoc. Pak bych poprosil o milé a vlídné slovo zastupitele města Sušice, pana Jana Jandu. Co jsou ty Tříkrálové vlastně zač? Jsou to proroci z východu, kteří následují hvězdu betlémskou, aby je dovedla ke spasiteli, nebo symbolizují pás Orionu, který směřuje ve vánoční čase k Sýriu a značí, že nastal čas zimního slunovratu. Tak či onak, Tříkrálové v nás každý rok rozdmíchají pocit sounáležitosti, radosti, zdarování, připomenou nám naše lidství. No a ten třetí, kterého poprosím a také mu předám mikrofon, tak to je pan farář, kterého jste určitě poznali, Jaroslav Zikmund. Provázej svým požehnáním také tyto koledníky, veď je a ochraní svou moci na jejich cestě k lidem. Ať jejich příchod otevírá lidská srdce pro tvé radostné poselství i pro účast na tvé milosrdné lásce. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Děkuji vám za tu společnou modlitbu. Přeji koledníkům hodně síly. Následně bude dán pokyn králům na koních, aby nám přivezli dárky a boží požehnání. Po odevzdání dárku tady do Betléma bude provedený průvod kolem náměstí. Slavnostní příjezd a celá podvečerní atmosféra byla hudebně doplněna. Amen.
velikánský dík patří mým kolegyním, které připravovali a samozřejmě dohlížejí nad průběhem celé charitativní akce, zejména koordinátorce Hance Frenclové. Dále patří velikánské poděkování spolupráci s diecezí České Budějovice, představiteli města Sušice. Podílení se na Tříkrálové sbírce není zdaleka jedinou činností, kterou sušická charita zajišťuje. Máme na starosti takzvaný ORP Sušice, to jsou přilehlé obce. V Sušici máme na starosti sociální služby, odlehčovací služby, materiální pomoc, potravinovou pomoc a půjčovnu kompenzačních prostředků. Staráme se o handicapované lidi, nemocní lidi, seniori a ostatní lidi, kteří to nejvíc potřebují v současné době. Snažíme se tady jim zabezpečit krizové bydlení, sociálně integračné byty a ostatnou činnost, která je v souvislosti s naší činností charity. 1. lednovou sobotu se konal již 21. ročník pochodu okolo Chanovic. Podtitul měl K uctění a zachování přírody a života v Pošumaví. Účastníci pěší akce nejdříve zavítali na prezenci v informačním centru. To se nacházelo v Chanovicích v zámeckém areálu. Tento pochod jsme prvně dělali na začátku roku 2004, jelikož v pololetí 2-3 jsme se dozvěděli, že jsme jedna z lokalit, kde stát uvažuje ukládat vysoce radioaktivní odpady. Tehdy nám to bylo sděleno velice striktně, direktivně a i s tím dovědkem, že my do toho jako samosprávy a občané z místa nemáme co hovořit. Takže to přineslo tady do těch vesnic na Horeždovicku velikou nevoli a lidé se začali zajímat, co to vůbec znamená, když takovéto zařízení, takováto stavba by vznikala a co bude následný provoz a na jak dlouho a všechny možné podrobnosti. Od té doby jsme hledali i způsob společně s občany vyjádřit náš názor. Jeden z těch protestních počinů je i ten pochod. 21. ročník pochodu je vlastně o tom, že obcházíme potenciální velikost území, které by bylo půl až jeden kilometr pod zemí a ta trasa toho pochodu je takřka 10 kilometrů. Takže lidé a i kdo se o to začíná teprve nyní zajímat, si udělají představu, jak veliké to úložiště skutečně bude, o jakou gigantickou stavbu se jedná a o jaké množství toho radioaktivního odpadu by šlo. Ta trasa za těch 21 let se prodloužila, protože zhruba před 12 lety Ministerstvo průmyslu a obchodu to původní úložiště, které prvotně uvažovali necelých 200 hektarů, dnes je to podle technických zpráv 306 hektarů, ale při posledních jednáních jsme upozorňováni na to, že to může být až 500 hektarů podle toho, jak stát bude potřebovat. Pro účastníky bylo na trase zřízeno několik kontrolních stanovišť. Na nich se sbírala razítka. Nechybělo ani občerstvení. Jdeme do vesnic, kterých se to opravdu konkrétně týká. Dobrotice, Holkovice, Újezd u Chanovic. Dotýká se to i Deforových Hlažan, takže je to poměrně dlouhá obchůzka. Ta dnešní akce reaguje i na aktuální záležitosti, které se úložiště týkají. Především je to celorepublikový problém, který řešíme i s ostatními lokalitami, ať je to od Temelína z Vysočiny, od Dukovan, a to je snaha města obcí, aby byl přijat zákon, který by hovořil o právech obcí v té problematice. Dotčené obce nemají žádnou zákonnou možnost se k tomu vyjádřit, takže my se snažíme, aby byl přijat takový zákon, taková verze, kdy obce musí s umístěním úložiště souhlasit za konkrétních podmínek. Tak, pozdravíme.
zdravíme taky všechny. Po posledním kontrolním bodu a celkových zhruba 10 kilometrech je cíl cesty v Chanovickém kulturním domě, kde se sejde určitě všech současných 10 starostek a starostů, 10 z toho důvodu, že po posledním rozšíření lokality tady na Horaždovicku se problém úložiště týká 10 obcí a jejich 31 sídel, a je to více jak 10 000 lidí trvale bydlících, ale jsou to i stovky rekreačních objektů a desítky objektů pro různé podnikání, jak živnosti, průmyslové podnikání a zemědělství. Rád bych vám všem jménem obce Chanovice a všech členů a starostů a starostek na Březovém potoce poděkoval za dnešní účast na pochodu 21. tradičním ročníku za uctění přírody a života v Pošumaví. Chtěl bych jenom říct, že se nás zúčastnilo ke 400, co se týče úložiště jaderného odpadu. Naše úsilí pokračuje v tom, aby jsme rozporovali snahy státu tady to úložiště umístit. Senát, jak jste zaznamenali taky a můžete si přečíst na našich stránkách, vrátil znění zákona tak, jak bylo podáno zpátky do poslanecké sněmovny. Další reportáže pro vás připravujeme na následující týden. Ukážeme vám například, co je nového v Domažlické nemocnici, či vás pozveme na výstavu do Pasku. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Ve filmu týdne začíná seriál Taková normální rodinka v podání divadla ze Sušice. Máme pro vás připraveno 6 dílů. Nedáme si bacha? Ne, dáme si Mendelsona. To vždycky pláč. Já taky. Ta-ra, la-la-la-la-la. Počkej, mami, jak to je? Ta-da-da-ra. Ne, to až na konec. Ne, to se tam bude lepší hodit. Zasnoubený snou, my se budem brát. Bim, bam. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Ahoj lidi, my jsme kapela 21 gramů z Jihlavy. Zdravíme všechny diváky televize FilmPro a chtěli bychom vás pozvat do hudebního klubu Alana Rohana, který bude vysílán kdy? Bude vysílán tento týden a bude to od středy do neděle. Přesně tak. Ve filmu z archivu pokračujeme žebnickou traktoriádou. Extra kvůli žebnici jsem si koupil nový gumy. A je to vidět? Je to vidět. Ona guma se nesmí nikdy podceňovat. Předseda ví, o čem hovoří. To myslíš jako kvůli mým 5 dětem? Tak tohle je Tomáš Hubený, který nám odstartoval další kategorii do 25 koní, jeho Zetor 25A. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. Zdravím diváky FilmPro 21 gramů v pořadu Hudební klub Alana Rohana. Jihlava. V první řadě. Přesně. Ahoj chlapci. Čau, zdravíme. Čau. A co jihlavský katakomby?
pořád tam jsou. Jsou samozřejmě skvělí a máme rádi. Ale 21 gramů, já to vím, vy to víte, diváci to nevědějí, takže my můžeme říct, že 21 gramů vlastně znamená váha duše, ano. Je to tak. A kvůli tomu já se ptám na ty Jihlavské katakomby. Nepřemýšleli jste o tom, že byste něco natočili v Jihlavských katakombách? Nemusí to mít jenom Štěpán ze 13. století. Tak my jsme měli v katakombách nebo ve zbytku katakomb zkušebno historicky, takže teď už jsme teda jinde, ale myslím si, že rozhodně se tam vracet nebudeme. Úplně pro ty nástroje to není ideální podnebí. Vy máte venku necelýho půl roku album, protože já nebudu říkat kompaktní disk, ono to kompaktní disk není, ono je to vlastně fleška strčená do obálky kompaktního disku. Nicméně je to plnohodnotný album, vydaný nedávno, ale pracovali jste na něm poměrně docela dost dlouho. Vaše hudební zaměření, pro mě rock pop, jo? Pro někoho jiného možná pop rock, jiný by řekl, že jste popina. Je to takovej styl, prostě pop rock, ono se taky občas říká, když nevíš, co hraješ, tak je to pop rock, ale jako my děláme muziku, která nás baví a jako nějak se jako škatulkovat, to ani nechcem, takže to je tak, no. Prosím tě, vy v poslední době, řeknu to, co nemám rád, jako, ale prostě bohužel takhle už se ten svět dělit bude, předcovidovej, pocovidovej, vy potom po covidovým čase jste docela dost rychle, nebo na sebe začínáte nabalovat spoustu koncertů, spoustu propagace, vlastně rostete, ale rostete poměrně docela dost rychle. No. Snažíme se, no, teďka. Ano, a je to z důvodu manažera novýho, že to tlačíte dál? Tak manažera máme od začátku, vlastně pořád toho samého, máme Jirku. A musím říct, že hlavně tento tlačí tu kapelu hodně dopředu. Teďka tak samozřejmě kvalitativně se to hodně zvedlo. Ale je to hlavně díky práci toho Jirky, jo, který prostě se snaží a myslím si, že to funguje velice dobře. No. Já bych ani neřekl, že to bylo jako před covidem a po covidu, že jo, to je jiný, jo, ale je to daný tím, že ta věc byla nějakým způsobem rozjetá, ale bohužel ten covid to nějakým způsobem zastavil, takže ono to možná působí, takže teďka se to rozjelo víc, ale my jsme tu snahu měli už před tím covidem, anebo i v průběhu, ale ten covid to bohužel zastavil, takže tomu odpovídalo samozřejmě i to, ten pocit toho našeho nasazení, jako když se na to někdo kouká z vnějšku. Já se právě to koukám z toho vnějšku a vidím, že co jste měli x koncertů a co jste měli po x koncertů, že tam je ten nárůst poměrně docela dost velký. Hodně tam jste měli těch městských slavností a takovýhle, ono taky se tam dostat není legrace. To není. No. Řekněme, že třeba jenom u vás na Jihlavsku bude hrát minimálně 40 kapel, a to možná ještě víc, jo. A možná více. No, asi víc. Takže možná 140, jo. A teďkon prostě si vyberou zrovna vás jako 21 gramů. Tak ono, tady v tom směru, tak ten Jirka právě díky tomu, že se snaží rozhazovat nebo rozšiřovat ty sítě všude možně, tak má už nějaký kontakty a díky tomu vlastně tak se daří takhle dostat. Vlastně tak jsme začínali. Kdy to je? 2-3 roky zpátky v Bystřici nad Pernštejnem, tam byly právě ty městské slavnosti, tam to bylo super. Tam to teda odneslo to moje kombo. ale jak jsem říkal, no, právě díky prostě té Jirkové práci, tak ty kontakty a ta síť, prostě, tak se to rozrůstá. Na Západočesku. Tady už jste hrál někdy?
No. A klidně k tomu přifařte i to Karlovarsko. Ono to kdysi patřilo pod západní Čechy, pak se odtrhli, chtěli být samostatní, jsou. Co jsme hráli na západ od Prahy, tak jedině v Kladně, a to je tak asi všechno, jinak jako nevím, že bychom, a to vlastně to ještě v kapele Peťa nebyl, takže takhle daleko v Jihlavě, tak jsme ještě, jakože na západ, tak jsme ještě jako neměli tu možnost, ale doufám, že to Jirka změní. Ale co vím, tak se rýsují na jaro, tam možná budou nějaké České Budějovice. Ale termín ještě není úplně. To jsou jižní Čechy, ale to nevadí. Jako, vím, jakože, ale je to už jako tímto směrem. Jako, my jsme jako ty části republiky v podstatě moc nehráli. Jasně, je to blíž 120 km než 300 km do Jihlavy si na vás zajet. Jo, 21 gramů, proč jste se rozhodli to vydat pouze na tom flash disku? Plus ty sociální sítě, Spotify a já nevím, co všechno vy tam máte, ale nedělali jste kompaktní disk. Tak povídej. Tak v podstatě ta doba pokročila, dneska upřímně řečeno ten CD přehrávač už skoro nikdo doma nemá. A já sám kolikrát, když dostanu CDčko od někoho, tak mám ještě přenosný externí přehrávač. Diskman ne, ale mám v podstatě externí CDčko mechaniku k laptopu a tam se to v podstatě pustíme. Teď jsem teda si dokonce donesl od rodičů starý CD přehrávač, který jsem si koupil asi v 18. Ještě musím vyzkoušet, jestli vůbec funguje. Ale v zásadě většina lidí prostě dneska už nemá prostě CD přehrávače, nemá přehrávače na kazety a podobně, a ta doba prostě pokročila tím směrem, že to je směrem těm digitálním médiím a samozřejmě to USBčko je prostě nějaký jasný vyústění té situace. Takže jsme zvolili, chtěli jsme jít pod roku s dobou a vybrali jsme si v podstatě USBčko. Připadá nám to prostě lepší. Vy s dobou jdete už jenom tím, že se zviditelňujete a děláte to dobře, říkám to každému, kdo není na YouTube, neexistuje. Jen trochu štěstí musí si přát. Ve štěstí pozvedni číši za svoji říši i za její vád. Výroky píty je píší, tou hlavy mější pro budoucí řád. Na ten rok 2024 budete teda připravovat ten novej videoklip plus už je nějaký nástin nějakého toho novýho alba. Že ono je legrace, jako jo. Relativně existujete docela dost dlouho, ne nějak extra dlouho, ale první album. Jo, je to tak, no. To první CDčko tak zabralo docela dlouho. My jsme právě to nahrávali v jednom studiu, potom jsme si řekli, že ještě uděláme trošičku jináč aranže, takže jsme to potom přehrávali tady u Peti doma, já jsem to potom míchal. A nakonec to prostě zabralo tolik času, kolik to zabralo. Ale k tomu novému CDčku, tak teďka už máme nějaký materiál, není to jako, že by to bylo prostě plnohodnotný, už jako dejme tomu nějaký 8-9 věcí, to v žádném případě, ale děláme na tom, máme teďka takový nástřel na 4 možná asi. Možná 5 věcí, 4-5 věcí, ale to se ještě prostě musí nějakým způsobem dopracovat. Vyžehlit to musíme, no. Kapela 21 gramů, tak buď teda ten Facebook 21 gramů, ale u vás bych radši viděl, kdyby si vás našli na té sociální síti těch fans, a to je jak? 21 gramů fanklub? Ano, fanklub 21 gramů nebo 21 gramů fanklub. A tam jakože ty updaty a ty informace, tak tam jakože běží v takovým jako větším množství. Jo, než na té klasické facebookové stránce 21 gramů. Takže určitě ten fanklub, no. V obojí samozřejmě. Ale uvítáme diváky samozřejmě rádi i na YouTube a na našich dalších sociálních sítích, takže. A na webových stránkách, jako jo, určitě. Ale tam je hezký právě u toho, že vlastně ty fanoušci na tom fans si tam můžou přidávat svoje věci, aniž by čekali na nějaké schválení něčeho, jo. Prostě jsou někde s váma, máte vystoupení, slavnosti, pivní příkladně, jo, x věcí na fotě, pic a už to běží tam, jako jo, prostě. Zahrajeme si tadyhle o tričko a o tu jednu flešku. Jakou dáme otázku?
Jakou dáme otázku pro tuto soutěž, tak já bych se zeptal diváků, ve který naší písničce zazněl název alba. Lehce dohledatelný na stránkách, na webových stránkách skupiny. 21 gramů Jihlava, pro mě pop rock, rock pop, fantastická skupina. Pokud budou hrát v Plzni, doufám, že nejenom Klatovský si na ně zajedou, alespoň minimálně do té Čeříkovky, protože tam prostě patří její hudba. Tak díky moc, až z Jihlavy, a pozdravujte Katakomby. Budem, díky moc za pozvání, mějte se krásně, čau. A na závěr ještě Alanův tip.